Štěkej, revír. Štěkej. Pořádně štěkej, revír. Štěkej. Štěkej. Tak je dobře. Štěkej. A mám teda zapomněnout. Štěkej, revír. Pořádně. Ano. Štěkej. Sedni. Ne, to je dobře. Štěkej, revír. Už si to mám hodit. Štěkej. Ano, tak je dobře. Jsi pašák. Pašáček. Ano, ty jsi hodná holka. Ty jsi šikřejší než já. Ty jsi hodná. Tady. Sedni. Čekej. Ne. Štěkej, revír. Ne, štěkej, revír. Ano, tak je dobře. Štěkej. Ano, pašáče. Štěkej, revír. Tak je dobře. Aby byla co u tebe nejtěsnější. Dobře, tak teď uděláme tady to nejtěsnější. Revír. Lere, revír. Štěkej, revír. Ještě pořád. Ano. Ještě štěkej. Ano. Výborně. Ne. Já ti to hodím na druhou stranu. Sedni. Štěkej, revír. Ano. Pašák. Už myslela, že bude tam. Ono vždycky ono ví, že to bude střídat. Tak je dobře. Tak. Ano. Ano. Vás. Ne? Jo? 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 Tady. Mám ho vyslat? Ano. Nejprve poslat. Sedni. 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 Tady. Revír. Revír, štěkej. Revír, štěkej. Revír, štěkej. Štěkej. Jo. Ne, pošť. Pošť. Ty se zůstat. Tak, v pohodě. Zapomněla jsi, že? Jedno. Sedni. Sedni. Revír. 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 Revír, štěkej. Revír. Pojď, revír, štěkej. Jo. Tak je dobře, pašák. Pošť. Potahej se s ním. Tak dobře. Dělala to dobře, tak má radosti taky trochu. Ano, jasně. Držíš to? Dobře, tak vyhrála. Tak, ty si chceš hrát, že? Vaša, vyhrála. Tak, odber? Tak. Host! Pošť. Když jsi pošť dál, jo? Ere. Ještě mi. Ne takhle, ne.
noze. Dělej. Sedni. Tak. Revír. Revír, štěkej. Štěkej. Revír. Pojď. Revír. Ne, štěkej. Revír. Štěkej. Jop. A šák. Jo, takhle když ona k tobě doběhne a teď sedí dál od tebe, tak si klidně jakože poposun do zádu v kouse. A už jen za štěkání. Jo, to je to duše. Špagát. Máme to naposledy? Jo, teda. Hoď! Revír. Jop. Pašák. Co nervy? Aha. Tak, ty? Já nevím, tak tohle co jsem chtěla, tohle jsme si zkusili. A že bychom teda pomalinku začínali na ty zetemka, jenom aspoň částičku nějakou, abych já mohla pak... No to brinku se. Jo? Balonek. Pak to balonek. Thank you.